Mé jméno je Petr Holý, pracuji pro společnost Cetin, což, jak doufám, víte, nebo už je v povědomí, že je společnost, která má jednu z největších nebo největší infrastrukturu telekomunikační v zemi. Je mi ctí, že můžu tady prezentovat na týdnu inovací, protože si myslím, že ten náš obor telekomunikace je jeden z nejinovativnějších a vzhledem k tomu, že každý z vás má v ruce nebo někde po ruce mobilní telefon, tak mi to jistě potvrdíte. Takže za to jsem rád a dřív, než vás provedu tím, co nás čeká v budoucích letech díky mobilním sítím, ale i fixním sítím, co se týče digitálních měst nebo obecně nazývaných Smart City, tak bych tady zmínil něco o naší společnosti, čili Cetin je velkoobchodní poskytovatel sítí a služeb všem, nebo ne všem, ale všem velkým operátorům, bavím se tady o velké trojce, potom dále menším poskytovatelům internetu, kteří působí všude po naší zemi. Jednak provozujeme mobilní sítě, dále samozřejmě, jak jsem již zmínil, fixní sítě, kde ta naše infrastruktura, našel jsem si údaje, máme 20 milionů kilometrů metalických kabelů v zemi a na sloupech. Dále máme zhruba 42 tisíc kilometrů optických vláken s tím, že samozřejmě dále tu síť posilujeme tak, aby jsme uspokojili potřeby zákazníků našich partnerů. My, jak jsem již zmínil, jsme velkoobchodní společnost, to znamená nabízíme přes naše služby přes naše partnery. Nabízíme, nebo v tuhle chvíli máme program výstavby optických sítí, což je samozřejmě trend poslední doby a ty rychlosti, které pomocí nich se dají dosahovat, nebo jsou samozřejmě enormní, ale pro ty uživatele jsme schopni dosáhnout až 1 gigabitu za sekundu v současné chvíli, takže teď jedeme velký program, abychom samozřejmě dostali ten internet do největšího počtu domácností. Posledních 5 let silně investujeme do metalických sítí, to znamená, zkracujeme metalickou smyčku, přivádíme tu optiku pomocí remote DSLAMu blíž k těm uživatelům a tam potom ty čísla mluví jasně, v podstatě 2 miliony domácností po tom našem zrychlení, po těch několika letech, kdy se tomu věnujeme, by mělo dosáhnout na rychlost 100 megabitů za sekundu, jinak jsme zrychlili zhruba 92% všech přípojek, ale v některých případech samozřejmě není možné dosáhnout takové rychlosti, protože roli hraje zejména ta vzdálenost od toho posledního aktivního prvku. Nabízíme služby i v datových centrech a nabízíme IT služby, zejména v cybersecurity oblasti, kde samozřejmě některý z těch menších našich partnerů si nemůžou dovolit tak robustní řešení, tak proto se snažíme jim v tomto víc stříc a nabízet i tyto služby. Od pololetí tohoto roku máme novinku, jsme součástí skupiny Cetin Group a v podstatě tímto krokem jsme vytvořili jednu z největších infrastruktur přes střední a východní Evropu. Našimi partnery jsou maďarský Cetin, srbský Cetin a bulharský Cetin, takže i přes tyto partnery potom jsme schopni nabízet služby, v podstatě transitní služby přes celou Evropu a dále. Dřív, než se vypravíme do budoucnosti, co se týče Smart City a nebo digitálních měst a 5G jako takového, tak bych se tady chtěl zastavit trochu u toho, jak se vyvíjely jak se ty mobilní technologie vyvíjely, protože teď se tady v tuhle chvíli bavíme o mobilních technologiích. Čili první bezdrátové sítě, řekněme, které se dají označovat symbolem 1G, což upřímně řečeno si myslím, že ještě nebyly ty správné sítě, které dneska jsme zvyklí používat, nám nabízely pouze hlas a bavíme se tady o 80. letech, byly to analogové systémy. Někteří z mých starších kolegů by mě trochu pokárali, ale jako z mýho pohledu to byly spíš vysílačky. Ale dobře, zavolat se s tím dalo, rozhodně to nenabízelo ani částečně to, na co jsme zvyklí naprosto běžně dnes.
V 90. letech pak přišly 2G systémy, což už jsem si jistý, že s touto zkratkou nebo s tímto symbolem jste se už setkali. A tady se bavíme o takzvaném GSM, Global System for Mobile Communication, kde už jsme měli mobilní telefony, opět ne tohoto typu, ale byla tam ta anténka, což teda mně se osobně líbilo, ale nedosahovalo to ani náhodou těch parametrů, na které jste zvyklí dnes. Naprostá bomba byly SMSky samozřejmě, což byla velká inovace, co se týče mobilních komunikací, si myslím. Patří sem také různé CDMA systémy. I tady už bylo možné přenášet data, ale ty rychlosti byly naprosto zanedbatelné oproti tomu, co jsme zvyklí dnes. To znamená, tam se bavíme o několika kilobitech za sekundu, takže na tom neběželo ze současného pohledu prakticky nic. A nicméně tam byly takové zlepšení, tady se bavíme o tom, že v podstatě zhruba každých 10 let dochází k tomu, k jakémusi evolučnímu skoku. A nicméně životnost technologie obecně, když se na to podívám z toho praktického pohledu, tak je zhruba 8 let. Takže oni se tam potom jako vyvíjí takový ty mezikroky, jako někdy slyšíte 2,5G a 3,5G a tak dále, tak to je zejména z toho důvodu, že ten dodavatel té technologie se snaží v podstatě v průběhu toho života té technologie to zlepšovat tak, aby těm zákazníkům, což v tomto případě jsme my a dáváme to dál našim zákazníkům, tak aby stále vylepšoval tu výkonnost té sítě. To znamená, v 2G jsme tam potom měli GPRS, tam už nám to frčelo nějakých 40 kilobitů, pak jsme tam měli, a to můžete zažít ještě dneska, takzvaný Edge, což je Enhanced GPRS, což je General Packet Radio Service, ale je to zase zrychlení až na 200 kilobitů. A to v podstatě dneska, když ztratíte LTE pokrytí a rozsvítí se tam vám 2G, tak to vidíte na telefonu. Zase ze zkušenosti, fotku přesto nepošlete, i když 200 kilo není až tak jako úplně málo, ale tak přes ten WhatsApp tam protlačíte nějakou zprávu, ale na nějaké čtení webu nebo něčeho takového to není. V dalším desetiletí bych řekl, kolem toho roku 2000 se objevily sítě třetí generace, které už byly zaměřeny na to masové využití těch dat a zejména z toho důvodu, že se objevily opravdu smart telefony tohoto typu, to znamená velký displej a bylo na tom možné číst, nebo je dosud na tom možné dělat spousta věcí, v podstatě takový malý počítač, to postupem času to telefonování se trochu vytrácí a používáme to úplně na něco jiného. Tady jsme byli schopni vyvinout rychlosti, tady píšu 2 megabity za sekundu, ale byly tam i HSDP 42, takže to bylo 42 megabitů, což už teda v té době byl fofr. Nicméně tyto sítě byly stavěny pouze v aglomeracích, to znamená pokrývání měst, tam, kde se dalo očekávat velká kumulace nebo nahromadění lidí, to znamená ve 3G jsme nikdy nedosáhli a v podstatě nikdo z operátorů tady u nás v republice nějakého plošného pokrytí. Mimochodem CDMA, poslední CDMA síť, která byla pouze datová, jsme vypli minulý rok. My tady v Evropě totiž máme, když bych to porovnal třeba s asijskými operátory, my tady máme takový, nazval bych to nešvar, že my strašně dlouho jako lpíme na tom, aby nám to všechno fungovalo zpětně. Takže přestože tady máme už 30 let 2G, tak to vypadá, že ho budeme mít ještě dalších 10 let, prostě protože některé ty aplikace a některé ty využití stále mají smysl a je relativně těžký v podstatě to jenom tak vypnout. Zatímco třeba ty asijský operátoři prostě zahlásí, že to za rok vypnou, pak to vypnou, zákazníci si koupí nová zařízení a jedou dál, což samozřejmě z toho pohledu operátora je velice efektivní. Nicméně opravdická revoluce v podstatě přišla ze 4G, to znamená takzvané LTE, a to je to, co dneska všichni používáte a v podstatě nabízí to všichni operátoři. Tady se pohybujeme v rychlostech už jako stovek megabitů za sekundu. Zase, teoreticky je možné vytvořit i v podstatě skoro půl giga, ale tohle to jsou píkové rychlosti. Kdybychom se tady teď všichni připojili telefonem, tak samozřejmě, a nebudete na Wi-Fi a budete na mobilní síti, tak samozřejmě v podstatě to pásmo, přes které k nám proudí ty informace nebo ta data, tak si tady rozdělíte mezi sebou a každý se dostane jako proporčně na nějakou rychlost s tím, že
zase tím, že ty telefony vysílají zpátky a tak dále, tak dochází k zarušení, rádiovému zarušení a zase ta propustnost trochu klesá. Nicméně významný nárůst rychlostí, a proto teda 4G je opravdu považován za jakousi revoluci, a co taky bylo hodně důležitý, bylo to, že jsme udělali plošné pokrytí, nebo řekněme podmínky aukční, tak jak operátoři nakupují tato spektra, tak v podstatě jednou z podmínek bylo plošné pokrytí. To znamená, dneska jste schopni chytnout LTE i v lese a vzhledem k tomu, jak se šíří radiový signál, o čem se ještě zmíním později, tak v podstatě všude tam, kde je 2G, v dnešní době je i LTE. Ano, jsou oblasti na kraji, kde můžete spadnout ještě do toho 2G, ale už by se to moc nemělo stávat. Tak a teď nám přichází 5G a já jsem slyšel, nebo já tady nebudu procházet všechny ty charakteristiky, protože jednak si to můžete přečíst a druhak nás teď v tuhle chvíli zajímá to 5G. A já už jsem slyšel spoustu názorů, že 5G je jakási evoluce. Já teda si troufnu s tím nesouhlasit, protože já si myslím, že 5G bude obrovská revoluce. To, proč spousta mých kolegů nebo i tvrdí, že to je jakási evoluce, spočívá v tom, že tak, jak se staví 5G sítě teď, nebo jak se začínají stavět, tak samozřejmě to znamená navýšení rychlostí, trochu snížení latencí a spoustu zařízení, které jsou připojené, ale ve chvíli, kdy začneme měnit infrastrukturu tak, aby jsme opravdu dosahovali těch ultra nízkých odezev nebo latencí, latence v podstatě odezva té sítě, pošlu něco a ono se mi to vrátí, tak v té chvíli bude možné opravdu spouštět služby, které jako v tom LTE světě nemají v podstatě možnost fungovat. No, to znamená, 5G je tady vnímáno jako jakási future proof platforma, která nám propojí všechno dohromady a všechno to bude mluvit ze vším a tím pádem nám to dovolí využívat všechny možné systémy, čidla, samoředitelná auta a tak dále. A v podstatě to zastřeší jeden systém. Jenom pro takovou zajímavost, ta zkratka LTE znamená Long Term Evolution, jo? Jak to ty výzkumníci nazývají. Takže ten Long Term Evolution trvá prakticky těch 10 let stejně, jako bylo to 2G, 3G, 4G. Pokud by vás zajímalo, kdy se třeba nějaká z těch technologií bude vypínat, protože tahle teda tady už není, tak když se něco z toho bude vypínat, tak největší kandidát na to vypnutí je 3G. Protože 3G už dneska ten smysl trochu postrádá. V podstatě nám zajišťuje to, že ve městech, pokud nemáte telefon, který je LTE, který umí LTE a umí VoLTE, Voice over LTE, tak potom, když vytáčíte, tak vám to spadne do 3G a telefonujete přes 3G. To, což mimochodem způsobuje trochu větší ten setup time, to sestavení toho hovoru. Takže pokud čekáte delší chvíli, tak to je zrovna ve chvíli, kdy padáte z LTE do 3Gčka. Tak, jaký je ten hlavní rozdíl, čím se 5G liší od LTE? Určitě, kdo se o to trochu zajímáte, víte, že 5G charakterizují v podstatě 3 až 4 základní parametry. První je přenosová rychlost, čili tady mluvíme o 1 gigabitu za sekundu a víc. Ono postupem času, samozřejmě už dneska se říká 10 a tak dále, jak jako ten čas postupuje. Další jako naprosto jasnou charakteristikou je ta odezva nebo ta latence, to, jak nám to ta síť vrací rychle. A tady se bavíme o ideálně 1 milisekundě, ono samozřejmě v reálu se tady budeme bavit o několika milisekundách a to je právě z důvodu těch real-time citlivých aplikací na ten reálné odezvy, jako jsou například ty samoředitelné vozy. A potom tady máme 1 milion zařízení na čtvereční kilometr. Zase to jsou takové hodnoty, které jsou vybrané tak, aby byly hezký. Že? Takže 1 milion zařízení, jestli jich tam bude 950 tisíc nebo 1 050 000, to úplně není určující, ale tak jako hezky se to prezentuje a je to takový hezký cíl. Jo? Takže tady se bavíme o tom machine-to-machine komunikaci a senzorech a měřácích těchto věcech. No,
v podstatě všechno z tohohle LTE je schopné nějakým způsobem dodat, nicméně ne v takhle extrémních hodnotách. A ještě v souvislosti s 5G se bavíme o jedné vlastnosti, a to je vysoká spolehlivost, kdy samozřejmě ve chvíli, kdy tady uvažujete o tom, že budete pomocí těchto systémů řídit samoředitelná auta, po případě operovat vzdáleně z jednoho města do druhého někomu neurochirurgický zákrok v hlavě, tak tam musí být extrémně vysoká spolehlivost toho spojení, což dneska, když nám vypadne LTE, vy spadnete do 3G, nějak fungujete, spadnete do 2G, nějak fungujete. Ale pokud potřebujete tu extrémně rychlou odezvu a tu extrémně vysokou přenosovou rychlost, tak samozřejmě nikam padat nemůžete, potřebujete, aby to fungovalo pořád. Ovšem, to pořád není všechno. Ten největší rozdíl je v té univerzalitě nebo v té flexibilitě. Pokud se podívám na LTE, mimochodem, pokud budete číst nějakou literaturu, tak u LTE se všude bavíme, tam všude uvidíte E, jakože enhanced, a to jsou ty předcházející sítě. A u 5G zase uvidíte Gčko nebo G, takhle zase nápaditi jsou ty developři, ty výzkumníci, který ty systémy vyvíjí, takže se tam vždycky změní to první písmeno a jede se dál. Nicméně LTE je síť, která má pevnou šířku kanálu, tady jenom pro informaci 1,4 MHz do 20 MHz, kde potom je možné agregovat další vrstvy, takže tím se dosahuje těch vyšších rychlostí. A teoreticky na těch 10 MHz jste schopni zase v té píkové rychlosti přenést, dosáhnout rychlosti až 75 megabitů za sekundu. Což už jako slušná rychlost. Pokud zagregujeme větší šířku pásma, jsme schopni se dostat až třeba na těch 400, ale říkám, je to staticky dané, závisí to na rádiových podmínkách a tak dále. Hlas tedy tady v tom případě je přenášen pomocí takzvaného VoLTE, což je Voice over LTE, protože zase ty developři, když vyvíjeli ty ultrarychlé sítě datové, tak trochu jako zapomněli, že se přesto pořád musí jako telefonovat, takže tahle ta feature tam nebyla úplně od začátku. 5G na rozdíl od toho, tady můžete slyšet výraz New Radio, to znamená jako jiná varianta toho vysílacího rádia, je charakteristická tím, že bude extrémně flexibilní. To znamená, vy pro každou službu, kterou si vymyslíte, budete moct zvolit v podstatě parametry té sítě. To znamená, že pokud budete potřebovat z HD kamery velkou přenosovou rychlost a nebude vám až ta latence tak vadit, tak si koupíte nebo nevím, jak to bude komerčně zpracováno, ale tak vám ta síť nabídne široké pásmo. Pokud budete potřebovat jenom, aby to pinkalo pár paketů, ale extrémně rychle, tak bude jiná služba, která tohle bude umět. A tohle bude možné dynamicky měnit. To znamená, proto jsem tady zvolil grafickou formu, jako LTE, tady máme ten šroubovák, který musí mít dělat všechno, ale v tom případě toho 5G budeme mít celou škálu v podstatě nástrojů k tomu, aby jsme mohli nabízet ty služby tak, jak si ta daná aplikace vyžaduje v podstatě. To sebou nese i ty extrémní nároky, určitě jste slyšeli, co se týče bezpečnosti, protože pokud budou zase vývojáři aplikací schopni přímo přistupovat do té sítě, aby si řídili tyto parametry, tak to může být náchylný samozřejmě na nějaké útoky a proto ta bezpečnost je extrémně důležitá. Čili v souvislosti s 5G mluvíme tedy zase jenom ty zkratky, kterých je v telekomunikacích mraky, EMBB, což je Enhanced Mobile Broadband, to znamená široká šířka pásma, dodá velkou rychlost, až tedy, nebo 1 gigabit plus. Pak tady máme MMTC, což je masivní komunikace mezi zařízeními, to jsou právě ten 1 milion na kilometr čtvereční, samozřejmě proměná veličina, a pak tady máme teda tu ultra, to URLLC, což je teda ta ultra spolehlivá, nízko odezvová síť kolem té 1 milisekundy.
Pokud se podíváme, a teď už se trochu dostáváme od té techniky, ke které se teda ještě částečně vrátím, pokud se podíváme na to využití z pohledu toho uživatele nebo z pohledu uživatelů, tak tady máme celý ten, jak se teď moderně říká, ekosystém, to, co spolu všechno bude mluvit, a máme tady tu machine type komunikace, to znamená ty jednotlivé senzory, čidla, teploměry, měření ekologické zátěže nebo CO2, co si dovedete představit, k těm vysokým přenosovým rychlostem, kteří se samozřejmě zase uplatní nejvíc u takové té virtuální reality a augmented reality, po případě pokud máte nějaké herní konzole, které potřebují přistupovat do toho cloudu, protože zase jakým způsobem zvýšíte výkonnost systému, pokud nechcete mít doma velký počítač herní, tak ten přístup pomocí té sítě je takový, že máte pouze konzoly a všechny ty výpočetní operace, které jsou extrémně náročné, probíhají potom někde v tom cloudu. Automatizace průmyslu samoředitelná auta nebo samoředitelné vozy, které zase potřebují ne až tak velkou přenosovou rychlost, ale potřebují tu nízkou odezvu, aby to auto bylo schopné reagovat na všechny ty vnější podněty. Na to se ještě podíváme později. A tyhle všechny věci, nebo všechny aspekty těch služeb, tady máme jako v jednom systému, kterému říkáme 5G, a budeme... Proto si troufám tvrdit, že to bude revoluce, protože až tohle všechno nám začne postupně nabíhat a začne to fungovat společně, tak to bude podle mě úplně jiný svět. Tak, jak k tomu budeme přistupovat my operátoři, nebo my jako poskytovatel sítí jiným operátorům? Jednou z nejdůležitějších veličin pro 5G sítě je šířka toho pásma. V podstatě dneska frekvenčního pásma, myšleno. V podstatě dneska máme, tady máte výčet všech frekvencí, které jsou dostupné ve světě. Nás asi bude nejvíc zajímat, co je dostupné u nás v České republice, takže kromě toho 1400 je to všechno. Dneska, nebo v těchto dnech, probíhá aukce na 700, na 800 běží ta základní vrstva LTE, 900 je 2G, což zase jednou, doufejme, zmizí a zase nám tam poběží mnohem rychlejší LTE. 1,8 GHz a 2,1 GHz se používá jako kapacitní vrstvy, to znamená, tím operátoři pokrývají zejména centrum měst nebo velká města, Praha samozřejmě ideální případ, s tím, že 2,1 je teda 3G v tuhle chvíli, už v silném útlumu. 2,6 GHz zase kapacitní vrstvy, ještě se teda zmíním, ještě tady můžete vidět FDD a TDD, což znamená frekvenci divisional duplex, to znamená, že to vysílání od toho vysílače dolů, takzvaný downlink, běží po jiném pásmu než ten uplink od toho telefonu, zatímco v případě toho TDD, to je time division duplex, to znamená, že v podstatě ve stejném kanálu se vysílá nahoru i dolů. No, to má jednu, řekl bych, nevýhodu. Má to výhodu v tom, že je to spektrálně výhodnější, nicméně tyhle sítě jsou nesmírně citlivé na fázovou synchronizaci, aby se to potkalo s tím, co poslouchá ten telefon. C-band je, tady se bavíme o frekvencích kolem 3,5, 3,7 GHz a pak tady máme milimetrové vlny, což je zase jako trochu spíš jako budoucnost, kde to je 30 až 300 GHz. Kdo má trochu základy v fyzice, samozřejmě z toho jasně vidí, kde máme problém. Problém je v tom, že pokud máme nízkou frekvenci, která nám poskytuje dobré pokrytí, myšleno co se týče vzdálenosti, tak i penetrace do budov, tak to zase má menší kapacitu, protože ty šířky toho pásma jsou tam menší, zatímco ty vyšší bandy, které zase toho unesou víc, protože ty šířky pásem jsou tam velké, jsou tam až 200 MHz, tak zase mají špatnou penetraci do budov a nešíří se tak daleko. To znamená, že tady ty zaslíbené frekvence tomu 5G nám budou pokrývat, nebo jimi budeme určitě pokrývat ty centra těch měst, řekněme, jako větší města, a tam, kde budeme potřebovat dosáhnout tu rychlost, nebo
to větší pokrytí, tak to, tam se to bude pokrývat pravděpodobně jednou z těchto frekvencí, kdy zase ta sedmistovka je pro tohle slibná, ale určitě tam nebudeme schopni dosáhnout takových rychlostí, jako se dosahuje tady v těch vysokých pásem. Tohle sebou nese dvě základní premisy nebo základní věci, které o 5G taky můžete slyšet. Abychom mohli dále zahušťovat a dostali se i do těch budov, pak je potřeba zahušťování vysílačů. Už dneska, když se podíváte po střechách, tak je toho tam víc než dost a tohle bude vyžadovat ještě další zahušťování, zmíním se o tom později. A samozřejmě optickou konektivitu, protože rychlosti, ve kterých se pohybujeme tady kolem toho 1 gigabitu, po případě víc, je sice teoreticky možné odvést mikrovlnou, minimálně v prvopočátku, ale pak nám to zase zanáší to zpoždění a pak nejsme schopni dosahovat těch odezev tak rychlých, jak by bylo potřeba. No. Co v praxi uvidíte na střechách a co už tam teď můžete vidět mimochodem? Vysílače, tak jak se staví dosud, ta technologie v podstatě spočívá v tom, že máte nějakou, že ten vysílač má nějakou místnostku nebo nějaký prostor, ve které je umístěna takzvaná BBU, Baseband Unit, což je ten počítač, který provádí všechny ty výpočetní operace a který je připojen ať už opticky nebo mikrovlně. K tomu je optikou připojen rádiová jednotka, to znamená tohleto RRU, Remote Radio Unit, a to se bavím i o 4G, to se bavím i o 2G. A v podstatě tato jednotka je na té střeše, k tomu je pasivní anténa, do které tedy vedou koaxiální kabely a ta anténa, předpokládám, že všichni víte, jak vypadá takhle, v podstatě velikost od 2,6 metru do 1,3 metru. Bohužel tady proti nám stojí fyzikální podmínky zase, podobně jako při šíření, co se týče dílky vln, tak tady zase ta dílka vln určuje velikost v podstatě té antény. Takže pokud bychom jako snižovali velikost, zmenšovali antény, pak to bude mít 100% dopad na koncovou kvalitu toho signálu. A věřte mi, jako šéf provozu, nejhorší je, měl jsem signál, nemám signál. Takže to je pak jako se těžko řeší. Jak šahnete na anténu, některá z těchto situací nastává. V současné době teda máme už i 5G rádia v tomto nastavení, kdy máme 8 přijímacích prvků, 8 vysílacích prvků. Jsou to zase metody, které nám zvětšují v podstatě dosah toho signálu a jeho kvalitu. A co je specialita pro 5G a co nám jako významně navyšuje zase ty přenosové rychlosti a kvalitu toho signálu, jsou takzvané Massive MIMO. O Massive MIMO, což je multiple in, multiple out, to znamená příjem a vysílání, se bavíme, pokud je to, zase taková terminologie, pokud je to více než 8x8, takže je to třeba 16x16, 64x64, 128x128. V současné době se používá, a to jako částečně z ekonomických důvodů, 32x32. Samozřejmě vývojáři těchto systémů jdou tím směrem, že se to snaží neustále zmenšovat, ale ono to bohužel jde jenom tím způsobem, že to jako dávají různě přes sebe. Nejde prostě ta velikost toho dipolu není možné změnit, aniž by to mělo negativní dopady. Pokud se podíváme zase na praktickou stránku této věci, tak tady máte, ty dipoly v těch anténách se značí takhle těma křížkama, takže to Massive MIMO v těchto příkladech má největší hodnotu právě v tom C-bandu. Jo, pokud bychom to, řekněme, používali pro 800 MHz, což, jak jsem říkal, je dneska standardní základní vrstva LTE, pak se tady dostáváme k anténám velikosti 3 metry a hmotnosti větší než 100 kg, což zase z praktického pohledu není v podstatě možný, nebo možný to je, instalovat to jeřábama, ale žádný z operátorů, včetně nás, by nebyl schopný něco takového v podstatě provozovat, protože ta aktivní jednotka je součástí té antény a když se to rozbije, což se samozřejmě někdy stane, tak to musíte vyměnit celý. A vzhledem k bezpečnosti práce, kterou se samozřejmě striktně řídíme, není možné manipulovat, jeden člověk nemůže manipulovat s předmětem, který je těžší než 15 kg.
ve výškách nebo ve výšce vyšší než 1 metr nad zemí. To znamená, stává se to silně problematický a musím říct, že nám působí problémy i ty MIMO, Massive MIMO antény pro těch 3,5, pro to 3,7 nebo 3,5 MHz pro ten takzvaný C-band. Takže už tam musí být zabezpečení, jeřáb a tak dále. Čili jenom shrnutí, ty vysoká frekvenční pásma jsou vhodná právě pro to 5G pomocí Massive MIMO technik a dalších jako beamformingu a dalších technikálí, kterými bych se nechtěl zabývat, jsme schopni dosáhnout až 20-násobného throughputu nebo té rychlosti, co se týče toho jednoho sektoru, protože jenom mimochodem vysílače se staví průměrně třísektorové. To je prostě klasicky jako Mercedes na tři strany. Samozřejmě pokud pokrýváte dálnici, tak dopole to úplně nesvítíte, ale svítíte to podél té dálnice třeba. Ještě jedna důležitá věc tady spočívá v té takzvaném NSA. Současné sítě 5G, ať už fungují kdekoliv na světě, zatím fungují v modu NSA, to znamená non-stand alone, to znamená, ta síť nemůže fungovat jako taková sama o sobě. Potřebuje k tomu síť LTE a kotví se to, tam takzvaná kotva, kotví se, to znamená, že přes to LTE běží ten signalizační provoz, zatímco ten user plane, čili ty data, který ten zákazník na co se kouká nebo stahuje, tak běží už přes to 5G, tak to musí být ukotven. V současnosti používá vrstva 1800. Zase proč 1800, kdybyste se zeptali, je to blíž k té vyšší frekvenci. To znamená, že ten footprint, který to pokrývá, je podobný nebo není tak rozdílný, jako kdyby jsme to zakotvili do 800. Tak a pak by tam mohly vznikat problémy na krajích těch cel. Tak a teď přichází ta část, která se týká toho, jak jsem říkal, že tohle bude ta revoluce. Jakým způsobem dosáhnout toho, aby jsme se blížili jedné milisekundě v odezvě té sítě? V současné době to funguje tak, že LTE máme základnovou stanici, ta je připojená ať už mikrovlně, optikou nebo do nějakého agregačního bodu, pak to jde do datového centra, tam sedí security gateway a za tou security gateway sedí ty kórové elementy té sítě. To samozřejmě, vzhledem k tomu, že nejsme schopni překonat rychlost světla, tak ať už to běží, kam to běží, tak pořád ta vzdálenost je jako moc velká. To znamená, pokud se tady bavíme v milisekundách, tak v podstatě, aby bylo možné tohle dosáhnout, těch rychlých odezev, tak je potřeba některé ty výpočetní operace v podstatě přisunout blíž k těm vysílačům. Pak se bavíme o takzvané edge computingu, a cloudu, kdy v podstatě zase nějaké ty vyšší operace se můžou probíhat tady v tom regionálním cloudu a potom, já nevím, třeba ty autentifikace až teprve v tom centrálním datacentru. Tohle je taky důvod, proč až vám ukážu, jak by to mohlo nabíhat, jsou nějaké předpoklady, tak tohle bude trvat nejdelší dobu, protože změna architektury sítě je naprosto to nejsložitější. Když potřebuju mít 5G signál, tak nainstaluju 5G rádio, nainstaluju 5G baseband unitu, musím samozřejmě udělat odpovídající operace v kórové části sítě, a je to složité, ale oproti změně architektury to ještě jako umíme dost dobře. Tohle časově náročné, finančně náročné a v podstatě v tuhle chvíli to nikdo nemá. Takže tohle je věc, která bude trvat nějakou dobu. Bez optické konektivity to naprosto nelze realizovat. To znamená, ta představa je taková, že budou takzvané umbrella sajty, které pokrývají velké území, ty možná poběží na té 700. Tam bude, tam to bude řešeno tímto způsobem a budou dodávat v podstatě konektivitu pro ty samoředitelné vozy například, nebo sanitky, nebo nějaké ty operační záležitosti. A dále tam prostě budou menší vysílače, které budou dodávat tu rychlost. Trochu, jenom tak jako pro zajímavost, trochu to začíná připomínat sítě 2G, protože tam jsme měli vysílače, pak jsme tam měli BSCčko, Base Station Controller, pak jsme tam měli transkodera, pak teprve byly ty
datový centra, kde byly ty kórové elementy, tak jenom je to tak jako trochu humorné, že nejenom v módě se to vrací furt dokola, tak i nám v telekomunikacích se to trochu vrací dokola. Tak a co nás čeká? Tady názor, to není můj názor je možná v některých těch případech trochu odlišný podle pánu z McKenzie. Tak všimněte si, tady máme zase ty charakteristiky, kde už vidíte jednak ty rychlosti rostou, latence klesá, postupně klesá, protože samozřejmě, jak jsem mluvil o té změně infrastruktury a o té optikalizaci a těchto věcech, tak tam to bude trvat nějakou dobu. A tady nám teda roste coverage, co samozřejmě souvisí s výstavbou sítí a investic do nich. Takže v tuhle chvíli v podstatě Enhanced Mobile Broadband, široké pásmo, už můžete okusit dneska. To znamená, pokud si koupíte 5G telefon, budete u správného operátora, tak si to můžete vyzkoušet. Nicméně z toho vašeho uživatelského pohledu to v podstatě bude vypadat jako to LTE, krom toho, že tam teda natočíte tu velkou rychlost. Fix Wireless Access, to dneska operátoři nabízí, takže to se tady pohybujeme v tom roce 2020. Nastupují chytré domy nebo smart domácnosti. Public safety, tady v tom je myšleno v podstatě kamery, pokud tam nemáte fixní připojení, můžete připojit kamery, zabezpečovací kamery můžete připojit pomocí mobilních sítí, protože už ta kapacita tam je dostatečná. No a někdy příští rok tady nastupuje ta virtuální realita, augmented realita, kdy zase je to hodně, není to jenom o těch sítích, ale je to hodně o těch koncových zařízeních, jestli ta helma je k dispozici, nebo jestli to váží 5 kilo, nebo jak to vypadá. Samozřejmě na různých, viděl jsem to na veletrzích ještě ve chvíli, už před 2 lety, kdy ještě teda jako byly, kdy se provozovali a už tam to vypadalo docela dobře, ale pořád je to hodně o těch věcech, o těch koncových zařízení. Smart Factory, Ericsson ohlásil, že v Estonsku mají fabriku na výrobu baterií, myslím, nebo co to bylo. V podstatě dneska už takový příklady existují, tady v tom roce 22 už se počítá s tím širším rozvojem. No a pak tady healthcare, nebo zdravotnictví, tady si všimněte, co je zajímavé třeba z mýho pohledu jako provozáka, 5 devítek. Jo. 5 devítek dostupnost znamená 5,2 minuty ročně výpadek. Jo, to je prostě naprosto jako šílený. Takže to se myslím řeší úplně jiným způsobem. Ne tak, že stavíte takhle tu síť, ale že prostě tam zdvojíte ty elementy, aby když ten jeden vypadne, tak aby se to překlopilo na ten druhej. Ale řekněme, tohle je nějaká jako studie do budoucnosti. No. A končíme tady v podstatě, nebo autonomní auta tady máme kolem roku 2024. Já si teda myslím, že to bude pozdějiš, nebo minimálně v tom přemýšlení, že to všechno ovládá všechno. Samozřejmě adaptivní tempomaty máme už dneska, ale tohle je něco úplně jiného. Já myslím teda, že tam ještě je prostor. No a končí to tady zemědělstvím, což samozřejmě už byste dokázali dneska, protože si nemyslím, že jako zemědělství vyžaduje tak velký přenosový rychlosti a tak jako takový odezvy, takže tady třeba já, kdybych jsem tvořil tady tu vizi do budoucnosti, tak bych to dal trochu jinak, ale obecně si myslím, že tímto směrem to půjde, hlavně je navyšující se rychlosti, klesající latence a samozřejmě spolehlivost obecně. Trochu jsem hledal, jak to vypadá s chytrými městy. V podstatě Smart City není spojen jenom s 5G, Smart City už nám leckde funguje dneska. V roce 2020 by mělo být investováno 124 miliard dolarů, což je 20% navýšení zhruba. Průkopníky jsou Singapur, Tokio, kvůli letním olympijským hrám. A New York a Londýn, upřímně mě jako hřeje, že jsou to i taky nějaký západoevropský města, že to není jenom Asie, kde ale upřímně řečeno to potřebují nejvíc, protože tam opravdu ta kumulace těch lidí a těch zákazníků je největší. Co jsme dneska schopni řešit, nebo nejsme schopni úplně řešit přes LTE? Zase se zpátky vracím k tomu širokopásmovému přístupu. Takže a zase tady bavím o určitým způsobu definice. Jo. Jestli říkáme, že by mělo být všude ve městě dostupných 50 megabitů za sekundu,
Já když vemu své měřící vozy, projedu Prahu, tak to mám. Jako, jo, to není něco, co by teď bylo úplně, nebo co by teď nebylo možné dosáhnout. Ale pravda je, že tady se bavíme o tom, že to bude všude. Že by to bylo i v budovách, že by to bylo za rohem, že to bude na stadionu. Jo. Takže to je v tom je jakoby ten zásadní rozdíl. Čili jde o to, o indoorové pokrytí budov, smart office, ať už si pod tím představujeme cokoliv. Myslím si, že teď doba covidu nám jako mnohem víc napověděla, co by to tak jako mohlo být, takže někdo sedí v office a je připojený s celým světem a už se tolik nelítá, jako se lítalo a máme HD přenosy, možná tam máme nějaký jako 3D modely, jak jsem viděl u jednoho operátora, nebo real-timeový přenos 3D obrazu a tak dále. Pak jsou to samozřejmě stadiony, kde zase ty služby jako pro někoho můžou znít jako trochu až humorně, jako že se budeme moc koukat na toho fotbalistu zleva, zprava, ze zhora, ze zdola a budeme to mít v UHD kvalitě a tak dále, ale je pravda, že některé, někoho, kdo tím žije, to zajímá. Samozřejmě zabezpečit stadion, kam se vám sejde 10 tisíc, 20 tisíc lidí tak, aby každý byl schopný odeslat fotku, aby x procent z nich byla schopná streamovat video přes LTE, prostě nelze udělat. Snažíme se, doufám, že se nám to částečně daří, ale v tom smyslu, jak je to tady, to rozhodně nedokážeme. No a potom vysokorychlostní připojení ve vozidlech, vlacích a letadlech. Letadla bych nechal stranou zatím, tam to je samozřejmě úplně něco jiného, ale ty vozidla ve chvíli, kdy to auto bude jezdit samo, tak možná ty konference budeme moc organizovat přímo z toho vozu, nevím. Augmented realita, něco, co si myslím, že je velice zajímavý, co vám bude přenášet přímo do nějakého zařízení, ať už to teda bude helma nebo něco v ruce, přímo jako reálný obraz a reálné informace, tak to už je něco, co už jako je trochu z té oblasti sci-fi, ale taky už se to dá vidět. Co se týče té ultra latence, aby to bylo co nejkratší, tak mně se hrozně líbí tady ten příklad té virtuální reality nebo té augmented reality. Nazývají to motion to photon a v podstatě to už samo o sobě determinuje, jaká maximální odezva té sítě může být. Když se totiž otočíte s tou helmou, máte ji na hlavě a otočíte se, tak pokud je ten posun toho obrazu do 20 milisekund, tak to nevidíte, tak to vnímáte, jako kdybyste to neměli a v podstatě všechno funguje. Pokud nastává zpoždění větší než 20 milisekund, pak dochází k tomu trhání toho obrazu, což jsme byli svědky před několika lety i na těch pevných sítích. No a když si tady napočítáme, že senzor skonzumuje 1 milisekundu, procesing v tom počítači, který v podstatě to má vykreslovat, tak 2 milisekundy, refresh toho displeje 8 a odezva té obrazovky 2, tak nám tady krásně vychází, že 7 milisekund. Jo. Takže to je prostě jako, jo, říkáme milisekunda, ale když to bude do 7, tak to bude opravdu dobrý, aby tyhle systémy fungovaly, tak to je prostě nutnost. Jo. Tak tady se potom teda bavíme o i nejenom o těchto věcech, ale bavíme se o těch právě samoředitelných prostředcích, kontrola provozu, já nevím, semafory, podobné zařízení, zabezpečení, no, spolupracující roboty. Už dneska někde v Číně můžete vidět ty roboty, které se o vás nějak snaží postarat, tak potom, když by to do vás mělo narazit, protože to zareaguje pomalu nebo tak, tak samozřejmě by to úplně nebylo ono. Jo. Obecně existují studie, které říkají, že lze zvýšit bezpečnost, samozřejmě, protože když ty auta nebo lidi jsou jenom lidi a ten systém rozhodně je schopen reagovat rychleji. Efektivnější cestování, mluví se o konvojích, kdy v podstatě si nevytvoříme ty zácpy, protože prostě ty auta pojedou tak blízko sebe a stejnou rychlostí, že budeme schopni projet. Hovoří se tam až o 25% úspoře paliva. Otázka je, jestli to je možný, ale pouze tady parafrázuji, co jsem se dočetl. No. A potom samozřejmě ty senzory, kamery, měřící zařízení, to je určitě důležitá věc pro řízení celé ekonomiky toho města. Pokud se podíváme
ke kolegům z Qualcommu, což je přední americká firma, která je extrémně inovativní právě v těchto aplikacích, a podíváme se zejména na ty samoředitelné záležitosti, což je samozřejmě atraktivní, všichni máme rádi auta, nebo spousta lidí mají rádi auta, tak tady máme, jednak tady máme pořád to, co už jsem říkal, Enhanced Network Communication, to znamená velká šířka pásma, můžete se koukat na HD video v autě a pro mnoho aut, to je důležité, aby zaznělo, protože ty mobilní sítě mají jeden problém, že když se nahromadí víc lidí, tak si musí rozdělit ty zdroje a tím pádem ta kvalita nemusí být tak velká. Začíná se tady hemžit zase novým typem zkratek typu V2N, což je Vehicle to Network. To znamená, to auto jedna, která komunikuje ze sítí, pak tady máme přímé komunikace V2P, je například Vehicle to Pedestrian, to znamená, na té ulici by měly být nějaké senzory, které zachytí pohyb, to, nejenom jako senzory toho auta jako takového, ale zachytí senzoricky ten pohyb toho chodce a v podstatě to odvysílají tou ultrarychlou odezvou do toho auta. V2 Infrastructure, a tak dále. Infrastructure, to je myšleno právě ty senzory, to je tady to RSU, ty senzory, které vyhodnocují tu situaci v té dané lokalitě. A samozřejmě další záležitost, Internet of Things, což jsou přesně ty senzory, které jednak nám by měly dokázat vyhodnotit tu situaci v tom městě, ať už je to, já nevím, znečištění, intenzita provozu a takovýhle věci, ale i v podstatě třeba aktivně řídit některé prvky, co se týče spotřeby. Takže zase to město, zase tady se bavíme o smart gridech, kde bude možné řídit jako tu spotřebu po oblastech, jako ve smyslu přes den jsme v kancelářích, večer jdeme domů. Takže tohle všechno by ten celý ten ekosystém měl pokrýt. Tady se teda podle mě bavíme o od teď za 10 let, to už možná budeme mít 6G, ale myslím si, že tohle už opravdu pokrývá spoustu těch potřeb i těch, které ještě nemáme. Jo, tady je naznačeno to, jak v podstatě to samoředitelné auto by mělo být schopný komunikovat jednak teda s tou infrastrukturou, už protože těch zkratek je tolik, už to nazývají V2X, jako X, prostě cokoliv si představíte, takže ty auta, aby komunikovaly mezi sebou, s ultrarychlou odezvou, s tou infrastrukturou a ještě zároveň to bylo schopný v podstatě odhalit nějakou tu rizikovou situaci, protože doufám, že aspoň jako po těch chodníkách budeme furt chodit tak, jak jsme chodili doteď. Tady ještě teda po třetí asi popis toho, co nám umožní ty senzorické sítě. Vy víte, určitě jste slyšeli o tom, že už dneska máme samozřejmě inteligentní popelnice, které zahlásí, že jsou plné, že jsou kamery, HD kamery připojené přes mobilní sítě a tak dále, ale tady opravdu jdeme jednak v tom množství těch senzorů a v tom množství těchto věcí úplně na tu hranu, jako obrazně řečeno toho milionu na čtvereční kilometr a posouváme se v podstatě dál k těmto záležitostem. Rozhodně bych nepovažoval za smart lavičku, která má USB konektor, ale to je jenom takový komentář. Zajímavou aplikací sítí 5G, což samozřejmě pouze částečně souvisí s městy, ale samozřejmě pokud se jedná o nějaký přístav, jsou privátní sítě pro výrobní podniky nebo v podstatě pro jakékoliv podniky, kde v podstatě se jedná o uzavřenou síť. Do té sítě není možné se standardním způsobem dostat a pomocí té sítě jsme schopni, nebo ta fabrika je schopná zvýšit efektivitu tím, že lépe řídí skladové hospodářství, tím, že ty jednotlivé přemysťování toho zboží, výroba toho zboží a těch produktů v podstatě je synchronizovaná zase nějakým softwarem tak, aby to do sebe lépe hrálo. Jo, to třeba jako průkopníkem v tomhle je Ericsson, který říkám, už tohle dělá. Samozřejmě jsou některé čínské fabriky, jsem viděl, že se takhle snaží pracovat. Jo. Samozřejmě pokud je tam vysoká míra manuální práce, tak to úplně jako nezafunguje, ale dovedu si představit Škoda Auto a
podobné podniky vysoce automatizované, že z tohohle dokážou těžit. Otázka tady trochu zní, jestli to mají dodávat operátoři, nebo si mají kupovat ty podniky svoji vlastní licenci. Já osobně jsem zastáncem, že operátoři to umí, tak by to měli dělat oni, ale asi je to můj osobní názor. Tak tady zase, co se týče toho podniku, tak tady vidíte, jo, co v podstatě zase, že i ta jakoby vnitropodniková síť má různé požadavky. To znamená, pokud se jedná o nějakou tu virtuální realitu, která mě učí, jak mám kde co spojit nebo co udělat, tak tam ta latence musí být nízká, dostupnost relativně normální. Pokud jsou tam nějaký safety, něco, co se týká bezpečnosti, že by to někomu useklo ruku nebo tak, tak tam samozřejmě zase ta dostupnost musí být extra vysoká. Upřímně si myslím, že tohle je chyba, protože jako 6 devítek z mýho pohledu je nesmysl, ale tak to kolegové z Qualcommu napsali, tak jsem to převzal. Jo. Roboti zase extrémně rychlá odezva. A samozřejmě dostupnost. To je jenom k doplnění. No. No a tím se dostáváme k tomu, co je třeba udělat, aby všechny tady ty záležitosti jsme měli k dispozici. A není to jenom ta technologie. Čili zavedení 5G technologií vysokorychlostních sítí, jak jsem říkal, už se dneska děje. V podstatě pracujeme na tom, pracují na tom i ostatní operátoři. Nicméně pro to, co jsem tady popsal v předchozích minutách, je třeba teda navýšit počet vysílačů. Tady se bavíme o mikrocelách, které jsou velikosti krabice od bot. No, nicméně problém s těmito typy vysílačů je v tom, že potřebujete napájení elektriku, potřebujete konektivitu, nejlépe optickou, protože ty přenosové rychlosti jsou obrovský. No a pokud si řeknete, že to budete dávat, nebo se nějak domluvíte třeba na lampy veřejného osvětlení, no tak oni vám ty lampy svítí jenom v noci třeba. Jo, což je prostě problém. Takže to je jedna z těch základních věcí, kde je potřeba s tím trochu pomoct. Kdybych to měl kvantifikovat, bavíme se až jako 100 násobně víc lokalit. Takže dneska, pokud máme zhruba hustotu vysílačů, když bych vzal Prahu, kde to je nejhustější, 300 metrů nebo 200 až 400 metrů, tak tady se pak bavíme, že bychom to měli každých jako 20-30 metrů právě kvůli tomu, aby jsme dosáhli těch nejvyšších rychlostí. No a optické připojení a elektřina, o tom už jsem se zmínil. Myslím si, že tady bude potřeba pravděpodobně změna business modelu, což je daný tím, že když si vemu, kolik nákladově stojí umístění jednoho vysílače na střechu, a kdybych to podělil třeba pěti a takhle umístil každou z těch mikrocel po tom městě, tak to nikdy nemůže vyjít. Prostě tady bude potřeba podpora těch měst, bude potřeba to, aby, řekněme, ty podnikové využití nebo ty průmyslové využití za to něco platili, protože finančně tím způsobem, jako to máme dneska, že každý máme zaplaceno nějakých 2 giga nebo 10 giga, už to jako fungovat nemůže i při těch přenosových rychlostech. Takže by to finančně nevycházelo. Samozřejmě proto, aby jsme mohli stavět, připojovat optickou konektivitu, je potřeba legislativa, protože když vám řeknu, že dneska stavím optiku v Praze 3 roky, tak asi si dovedete představit tu dynamiku, jak nám to jde rychle, krom toho, že to teda je extrémně nákladné. No a co bych chtěl určitě zmínit, je ty informační technologie. My se tady pořád bavíme o tom, že nabídneme nějaký jako kanál, kterým poteče, sice bude přesně přizpůsobený té aplikaci, ale ty databázové systémy zatím, které budou vyhodnocovat všechno to, co se děje a v real timeu a v těchto, to, co jsem tady dosud popsal, jako budou nesmírně robustní. To znamená, myslím si, že IT společnosti jako budou hrát významnou roli do budoucnosti. No a veřejné mínění je tmářství. Nevím, jestli jste zaznamenali to, že v Anglii zapálili vysílač, protože věřili tomu, že rozšiřuje COVID-19, tak jako upřímně, jako člověk, který studoval fyziku, naprosto v roce 2020, že se něco takového stane, mi přijde úplně jako kdyby spadli z měsíce, nebo jo, takže tohle
Ovšem, samozřejmě je to důležitý aspekt, to je pokud lidi to nebudou chtít, jakože se nám stávají věci typu, my tady máme fixní připojení, my máme pevný telefon, tak nepotřebujeme vysílač, tak, jako to, tak to neuděláme. Ty digitální města, já osobně se na to těším, protože já mám rád sci-fi a tohle všechno, co jsem tady řekl, jako tu sci-fi hrozně zavání, jo, ale určitě to má i jako praktické využití, to znamená lokální, transformace lokální ekonomiky, nebudeme tolik dojíždět, nebo budeme dojíždět efektivnější, budou tam nové pracovní příležitosti, co se týče třeba toho programování a tak dále. Určitě by mělo dojít k dosažení úspory, a teď nemyslím letkový světla, že to spotřebovává méně, ale opravdu, že to jako nějak chytře budeme řídit, zvýšení bezpečnosti, a obecně jako rychlý přístup k informacím, co se týče pro obyvatele toho města. Co děláme my konkrétně? My testujeme tyhle technologie samozřejmě průběžně. Začali jsme už v půlce loňského roku, dokonce si myslím, že jsme začali i na začátku. Snažíme se testovat všechny dodavatele, protože jistě jste si vědomi, řekněme, bezpečnostního rizika spojeného s čínskými technologiemi, takže jsme testovali Ericsson, testovali jsme Nokia, samozřejmě máme 5G síť i na Huawei, testovali jsme ZTE, už pro našeho zákazníka O2 máme pokryté centrum Prahy a částečně na Nokii teda Kolín. Tady vidíte ty měření, jenom proč je tady 800 megabitů, tam je proto, že O2 vydražilo 40 megahertz šířku pásma, jo? To znamená, kdyby měli k dispozici 100, tak tam prostě bude 1,5 nebo 1,6, jo? Takže to není dan tím, že by ta technologie špatně fungovala, je to danou šířkou toho pásma. Máme to tedy v tom módu NSA, non-standalone, to znamená, kotvíme to do 1800, používáme Massive MIMO 32x32, je to na 3,7, teď říkáme 3700 MHz nebo 3,7 GHz, 40 MHz pásmo a v podstatě jsme schopni to agregovat i s tím LTE a dosáhnout ještě větších rychlostí. Jo, tady jenom výhled, podle Ericssonu v roce 2024 by mělo být 1,5 miliardy 5G uživatelů, samozřejmě v té Asii to jako naskakuje rychle, jo, takže tohle asi by bylo zajímavé se spíš podívat na Evropu, ale myslím si, že jedeme dost na té hraně a že to tlačíme dopředu a nejenom my, samozřejmě naši zákazníci, kteří to po nás chtí velice rychle. Když se podíváme, jak tahle statistika se mi líbila, jak dlouho trvalo různým technologií. Ne, pardon, to mám až na dalším slajdu. Tady jsou teda. Tady se nám trochu popletly obrázky, se mi zdá. Nicméně tady vidíte, jak dlouho trvalo, tady v tom grafu vidíte, jak dlouho trvalo to, že než si tu danou technologii začalo používat 1 miliarda lidí. Jo, tak tady vidíte debetní karty 41 let a u 5Gčka to je 3,5 roku. Jako naprosto jako bezprecedentní rychlost, bych řekl. No. Tady potom je vidět, tohle není využívání, ale tohle je počet patentů, které každá z těch společností podala, co se týče 5G. Vidíte tedy, že vede Huawei, ale pak tam je Samsung, ZTE, Nokia, Ericsson, i ty se tam objevují, to znamená z toho mám radost, ale vidíte, že jsou to jako tisíce, jo? Že to není, že se tady nebavíme o jednotkách nebo desítkách, ale jsou to tisíce patentů s tím, že v podstatě polovina už je grantovaná, nebo to znamená uznaná. No. A důležité, a tím bych skončil, jsou zařízení. Samozřejmě počty 5G aktivních chytrých telefonů. Pokud se podíváte do nabídky, je možné u nás koupit 5G telefony. Určitě se pohybují u té horní hranice té ceny, samozřejmě, protože to nová technologie. Jakmile se to trochu zaběhne, tak určitě ty ceny půjdou dolů, ale tady vidíte, že samozřejmě Asie vede, ale Evropa
Evropa je v podstatě v závěsu. Sice třikrát nebo čtyřikrát menší, ale je vidět, že i u nás v Evropě, teď nerozlišuji západní nebo východní, se to 5G bude narůstat taky velice, velice rychle. Tím vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, popřípadě něco, já jsem myslel, že to bude trochu interaktivní, ale asi jsem vám nedal úplně prostor, tak tadyhle je můj e-mail a já se pokusím na to odpovědět, popřípadě vás ještě tak předám některého z mých kolegů, protože moje časové vytížení je dost vysoké. Děkuji za pozornost. Doufám, že to bylo zajímavé.